poutávají veřejná média pozornost lidí k věcem bezvýznamným oproti vážným problémům? Já se domnívám, že ano, a moje vystoupení tady je toho dobrým příkladem, protože věnujete tady skoro hodinu času mně, místo abyste něčemu bezvýznamnému, místo abyste vysílali třeba něco o potřebě ochrany bobrů. Ochrany čeho? Bobrů. Jakých bobů? Bobrů. Jo, bobrů. Bobrů, omlouvám se. Dobře.